Přednášajícím je Jiří Eichmann z firmy Red Hat. Jo, takže slyšíme se? Jo, super. Já vás vítám na mé přednášce o budoucnosti Linuxových distribucí. Na začátek bych se chtěl představit, protože už tady kolega říkal, ve společnosti Red Hat a jsem člověk, který má na starosti spolupráci s vysokýma školami a programy pro studenty, spolupráci s komunitou a tak dále, pak ve Fedoře konkrétně jako komunitní distribuci potom dělám předsedu Fedora Ambassador Steering Committee, což je jedna z těch tří hlavních orgánů, která spravuje Fedoru. Když jsem vám chtěl na začátek omluvit, jsem chytnul jajmičku a kašílek, což jak je známo, je smrtelná nemoc pro chlapy, takže kdybych nemohl pořádně mluvit nebo tady snakal, tak mě prosím vás omluvte. Takže k té budoucnosti Linuxových distribucí, já tady nechci mluvit o nějaké budoucnosti ve směru třeba, jak bude vypadat desktop, že už všechno bude prostě dotykové a podobně, jak bude prostě desktop vypadat za x roku. Se chci zaměřit na tu věc, co mají distribuce dělat primárně, což už vychází z toho názvu, a to je distribuce nebo integrace distribuce toho softwaru, toho open source softwaru, co existuje ve světě. Ta agenda dnešní je taková, že bych na začátek zmínil, jakým způsobem se mění nebo jaké jsou ty nové požadavky na Linuxové distribuce nebo operační systémy obecně. Jaký byl ten tradiční model distribuce softwaru, nebo jaký pořád je v těch Linuxových distribucích a z jakého důvodu třeba vyhovují nebo nevyhovují těm novým trendům. No a potom bych chtěl ukázat několik takových nových zajímavých projektů, které můžou do budoucna, já si myslím nejen, že můžou, ale budou měnit ten způsob, jakým se distribuuje software v Linuxových distribucích. A úplně na závěr, no to sice podle těch slajdů vypadá, že celá ta prezentace bude o Fedoře, nicméně já bych chtěl té Fedoře věnovat jenom ten úplný závěr, jinak to bude docela obecná přednáška. V závěru bych chtěl teda nastínit, jakým způsobem jsme se tady k těm novým trendům a těm novým požadavkům na ty Linuxové distribuce postavili my ve Fedoře, protože momentálně plánujeme, kdyby podobu Fedora na další roky, po tom, co Fedora teď oslavovala těch 10 let, tak jsme si udělali menší takové zastavení. Řekli jsme si, přemýšlíme nad tím, jakým směrem to tu distribuci ubírá v následujících letech. Takže co se týče těch nových požadavků, co se v poslední době hodně změnilo, je, že se objevují nasazení, kde jsou tisíce serverů. To dřív nefungovalo, když ty Linuxové distribuce vznikaly a ten původní model, tak to prostě byly jednotky, desítky, maximálně stovky serverů. Nicméně dneska jsou firmy takové ty internetové, jako je Google, Facebook a další takové, které mají prostě statisíce, já myslím, že v případě Google i miliony serverů. A to samozřejmě už mění požadavky na tu správu těch systémů, na tu distribuci toho softwaru a tak dále. Další věc, takový trend, který v poslední době je, že celé to odvětví se posunuje směrem k té cloudové architektuře. Já když jsem tady tu přednášku měl minulý týden v Praze, tak si tam jeden člověk po Twitteru stěžoval, že se pořád mluví o cloudu a nikdo pořádně nevysvětlí, co to je. A já pod tím pojmem cloud, a existuje na to dokonce nějaká i oficiální definice, kdy prostě nějaká komise v Americe se sešla a vydala nějaký oficiální papír pro vládní organizace v Americe, kde přesně definovala, co to cloud je. Nicméně já si pod cloudem představuju to, že prostě co se týče výpočetních zdrojů a výpočetního výkonu, tak tyto výpočetní zdroje a výpočetní výkon jsou nabízené jako služba. To znamená, vy prostě dostanete výpočetní kapacity, ať je to běh vaší virtuální mašiny, to je na té infrastructure as a service, nebo je to přímo už běh nějaké vaší aplikace, anebo to je potom nějaká ta služba.
by prostě třeba stylem Gmail. Když si to přetavíte do těch služeb, tak je to Amazon třeba, na Amazonu tam si můžete provozovat ty své virtuální mašiny, pak třeba tu platformu za service, to může být třeba OpenShift od nás. OpenShift samotný běží na tom Amazonu, to prostě nemáme nějaké vlastní staré, takže to je kdyby další vrstva v tom cloudu. No a pak na tom OpenShiftu můžete mít nějakou aplikaci pro ty uživatele, což je potom ten service za service de facto, nebo software za service, tak. Takže to je ten cloud. Já když jsem před několika lety, to nějakých 5-6 let, jsem studoval v Kanadě na výměnném pobytu a tam tenkrát ten cloud, to byla nějaká úplně nová věc, nikdo nevěděl, co to je, jakým směrem se to bude ubírat, nicméně ten profesor nám řekl takovou zajímavou myšlenku, že podle něho je dneska to IT odvětví ve fázi, kde byla elektřina před nějakýma 100 lety. Když prostě elektřina začínala, tak aby nějaká fabrika měla elektřinu, tak si prostě postavila vlastní elektrárnu. A ta elektrárna stála vedle té fabriky a poskytovala jak kdyby zdroj energie té fabrice. No a přesně tak začalo i to IT odvětví. Pokud jste chtěli mít nějaký výpočetní výkon, tak jste si koupili počítač a ten počítač jste prostě někde u sebe provozovali, bylo to jen pro vás. No postupně, jak se ta infrastruktura vyvíjela, tak elektřina najednou byla k dispozici jako služba. Dneska se prostě připojíte do sítě, dostanete nějaké hodiny, tam vám počítají, kolik jste té energie spotřebovali a pak za tu spotřebovanou energii zaplatíte. Už vůbec neřešíte, kde se ta energie vyrábí a tak dále, to už je prostě k dispozici. A podobným způsobem on říkal, já si myslím, že se to potvrzuje, se prostě ubírá celé to IT odvětví. Dneska už ta infrastruktura, co se týče internetu, je dá se říct tak robustní, že taky už nemusíte, nebo v budoucnu nebudete muset řešit, kde ten výpočetní výkon sehnat, prostě si ho od někoho nakoupíte. Takže to je jedna z těch, já si myslím, klíčových věcí, které mění i tu podobu těch operačních systémů dneska. Další věc je ten další bod, že kdyby jedna velikost nesedí všem, to je taková ta klasika, co musíme řešit v těch distribucích, kdy jedna část těch uživatelů chce mít úplně tu nejnovější verzi nějakého softwaru, další část zase chce být konzervativní, nechce ty změny. Jo, nikdy nemůžete najít nějaké řešení jedno, které bude vyhovovat všem. No a pak další věc je, to platí celkově, já si myslím, o dnešním světě, že všechno se prostě zrychluje, ty vývojové cykly se zkracují, můžete to vidět třeba na prohlížečích webových, které přešly na takový ten rapid development, kdy Chrome je dneska ve verzi nějaké, já nevím, 33, dřív prostě Opera třeba je tady s náma 20 let a donedávna byla ve verzi 12, no Chrome je tady s náma pár let a už je ve verzi 33, prostě ty verze valí, ten vývojový cyklus se zkracuje. Ty distribuce na to musí nějakým způsobem reagovat taky. No potom se to dá nějak přetavit do nějakých takových, abych řekl, manažerských pojmů, že ta škálovatelnost, flexibilita, to slyšíte pořád všude dokola, nicméně jakým způsobem to naroubovat na ty, nebo co z toho vychází, tady v tom, co to znamená tady v tomto případě. Ta škálovatelnost je vyloženě o tom, že ty distribuce, no, ten operační systém by měl být schopný se přizpůsobovat, nebo jednoduše být spravovatelný, ať máte nějakých, já nevím, 100 serverů, anebo ať máte 10 000 serverů. Jste nějaký třeba začínající startup, máte 100 serverů, pak najednou ta služba se rozjede, vy máte moc zákazníků, omžiků, potřebujete přidávat servery a tak dále, najednou jich máte třeba 10 000 a pokud možno, ta změna by měla být pro vás jednoduchá. Ta změna mezi 100 a 10 000 serverů by neměla být nějak výrazná, co se týče té administrace. A pak je tam ta flexibilita, to, jak jsem říkal, vlastně ta jedna velikost nevyhovuje všem, nebo jedna verze, takže ta distribuce by měla najít způsoby, jak nabídnout, jak kdyby těm uživatelům, všem uživatelům, co oni potřebují. No a pak je to ještě ta lehkost té distribuce, to se týká konkrétně toho cloudu. Dneska to,
dneska v tom cloudu je hrozně důležité, aby ten systém byl opravdu malý, protože tam samozřejmě platíte za tu kapacitu, za tu paměť a tak dále, a taky, aby rychle startoval. To je dneska v tom cloudu taky hodně důležité. My když jsme měli Flog, což je taková ta hlavní konference, tak tam byl člověk z Arcspaceu, to je jedna z největších firm, taková konkurence tomu Amazonu, co se týče těch cloudových poskytovatelů. A on říká, že průměrná instance virtuální mašiny v tom jejich cloudu je méně než jedna minuta. To znamená, někdo prostě rychle spustí systém, ten systém vykoná nějakou úlohu a zase prostě ten systém vypne nebo úplně smaže tu virtuální mašinu. Takže pokud máte systém, který vám bootuje třeba dvě minuty, tak tady v tom cloudu to je docela problém v dnešní době. Takže pojďme se podívat na ten současný nebo ten tradiční model, tedy distribuce toho softwaru, to je de facto balíčkovací systém. Ten balíčkovací systém funguje ve všech těch distribucích velmi, velmi obdobně, ať jsou to prostě binární distribuce nebo zdrojové distribuce. A byl navržený před nějakýma těma 20 lety, tak samozřejmě ten design reflektuje ty požadavky, které byly před nějakýma těma 20 lety. A když měl u nás v Brně před měsícem Matthew Miller přednášku o tom Fedora Next, tak říkal, že se dost zásadně změnil ten způsob, jakým se dostává software do těch distribucí. Zatímco před těma 20 lety, když tady ty balíčkovací systémy vznikaly, tak de facto, aby se ten váš software dostal k uživatelům, tak jste museli dostat do té Linuxové distribuce. Ta Linuxová distribuce byla de facto jediná nebo ta fakt nejhlavnější cesta, jak dostat ten software k uživatelům, tak ti samotní tvůrci toho softwaru to tlačili prostě do těch distribucí, snažili se to tam dostat. Dneska se to trošku mění, těch způsobů, jak dostat software k uživatelům, už je dneska více, a ten zájem těch tvůrců toho softwaru dostat ten svůj software do těch distribucí už není zdaleka tak velký, nehledě na to, že to množství toho softwaru narostlo do takových rozměrů, že prostě ta distribuce reálně nemůže, jenom kdybyste vzali jenom open source software, který dneska je k dispozici, tak žádná distribuce reálně to nemůže dostat do svých repozitářů, což prostě není dneska možné. Takže ten způsob se změnil z toho push, jako že se do těch distribucí tlačí na pull, že ty distribuce, pokud ti balíčkáři nebo ti přispěvatelé do té distribuce zjistí, že je někde nějaký software, který si myslí, že by mohl být v distribuci zajímavý pro mě, tak prostě sami z vlastní iniciativy si jak kdyby ho vyberou a do té distribuce dostanou. Takže už je to spíš taková výběrová věc, než stylem, že se tam tlačí úplně všechno. Co je taková výhoda těch balíčkovacích systémů, takže je tam ta vysoká granularita, že máte fakt ten software rozbitý na ty jednotlivé balíčky, vy si můžete nainstalovat opravdu jenom to, co potřebujete. To je třeba výhoda oproti věcem, těm dalším způsobům, které budu zmiňovat posléze. Nicméně má to i své nevýhody, které taky zmíním. No a pak, co je taková vlastnost, je, že vlastně celý ten repozitář funguje jako jeden funkční systém. Díky těm třeba tomu dynamickému linkování nemůžete tam udělat nějakou jak kdyby hranici mezi tím, co je samotný systém a co jsou třeba už aplikační výbava. To je prostě jeden velký balík a pak už záleží samozřejmě na tom, vy si můžete z toho udělat nějaký instalační obraz a do toho už si zahrnete prakticky všechno, ale všechno to je de facto na jedné úrovni jak kdyby těch balíčků. Těžko tam prostě rozlišit, co je samotný systém, co už je ta aplikační výbava. A pak třeba k tomu přistupovat, co se týče aktualizací a tak dále, rozdílně. Co jsou takové nevýhody těch balíčkovacích systémů vzhledem k těm novým trendům? Není to úplně ideální na různé verze, by vám prostě v jednom systému a ten balíčkovací systém poskytoval různé verze zároveň. Můžete samozřejmě v distribucích existují nějaké ty overlay a tak dále. Nicméně, nevím, není to úplně
běh dvou verzí zároveň není úplně ošetřený standardně v těch balíčkovacích systémech. Se o tom zmíním třeba o jednom řešení, které máme my, které něco takového povoluje. Nicméně standardně to ty balíčkovací systémy moc nezvládají. Problematický je i ten rollback. Klasicky ty balíčkovací systémy jsou navržené tak, aby se valily jak kdyby na ty nové verze toho softwaru. Moc už tam není ošetřené, kdy je ten způsob naspátek. Často to je i tím, že ti samotní tvůrci toho softwaru, případně ti lidi, co to balíčkovali, na něco takového nemysleli. Tam můžete mít klasické situaci, kdy nějaká aplikace má konfigurační soubor v klasickém textovém souboru a nová verze ho má třeba v XML-ku. Vy si nainstalujete novou verzi, zjistíte, že vám z nějakého důvodu nevyhovuje, chcete se vrátit, nainstalujete tu původní, ale třeba ten XML soubor už tam někde zůstane, jo? A prostě ta stará verze se s tím neporadí, oni to nemají ošetřené, oni většinou, když upgradeujete, tak vám to převedou z toho starého způsobu na ten nový, ale naspátek už toto ošetřené nemají. Pak je tam taky problém v té izolaci softwaru, tady ty balíčkovací systémy vám to všechno instalují do jednoho namespaceu, já se o tom ještě zmíním později, de facto nemáte tam žádnou izolaci od zbytku toho systému. Je to de facto taková, bych řekl, tikající bomba z toho důvodu, že vy, když si instalujete nějaký balíček, tak tomu tvůrci toho balíčku dáváte de facto přístup k tomu vašemu stroji. Aby se ten balíček nainstaloval, tak musí běžet pod routem. Do toho instalačního skriptu většinou můžete vložit naprosto cokoliv, takže vy tomu tvůrci toho balíčku vkládáte neuvěřitelnou důvěru tady v tomto případě. Bych řekl až moc velkou. U těch standardních oficiálních repozitářů, to je ten další bod, tam to je docela v pohodě, protože ty standardní repozitáře, ty oficiální, mají hodně velké bariéry na to, abyste se stali tím balíčkářem. Musíte prokázat, že umíte dělat balíčky, musíte být nějaká už docela důvěryhodná osoba v té komunitě a pak to riziko je relativně malé. Ale i v takových případech se stalo, že někdo prostě udělal v instalačním skriptu chybu a smazal uživatelům polovinu systému a systém byl prostě v pytli. Jo, to už se stalo taky. Takže toto je docela nevýhoda tady těch tradičních modelů, že vlastně ten software, který instalujete, ty aplikace nejsou nijak izolované od toho zbytku systému. Ještě zmíním teda ty bariéry toho vstupu, ty jsou taky docela, to bych řekl, že je věc, která je hodně neškálovatelná. Dneska když si vezmete klasickou Linuxovou distribuci, ať je to Ubuntu, ať je to Fedora, ať je to, já nevím, třeba Debian, tak abyste dostali software do těchto distribucí, tak ten proces je tak náročný, že v momentě, kdyby se s těmi Linuxovými distribucemi stalo to, co my si všichni přejeme, abyste se prostě dostali do mainstreamu, začali to používat 100 miliony lidí a teď všichni ti tvůrci toho softwaru chtěli prostě a dělat software pro tu distribuci a dostat to do té distribuce, tak ty distribuce na to nejsou připravené. Podívejte se dneska třeba na Android, pro Android jsou stovky tisíc aplikací a kdyby stejným způsobem stejné množství aplikací se mělo dostávat do těch distribucí, tak to prostě nebude fungovat. Ty procesy na to nejsou nastavené. Já bych teda zmínil nějakou ty softwarové kolekce, to je jeden z těch způsobů, jak umožnit nebo vyřešit jedno z těch omezení balíčkovacích systémů, konkrétně to je RPM-ko, zařadit ten z Linuxu. Softwarové kolekce řeší, teda, jak jsem říkal, ty různé verze toho samého softwaru v jednom systému. Všecko se to ukládá do OPOTO. Jak to funguje? Jak tam můžete vidět, tak má to nějakou takovou strukturu OPOTO, provider a pak ten název nějaké té aplikace nebo toho softwaru. Pokud chcete nainstalovat, máte tady ukázku třeba, pokud chcete nainstalovat Ruby 1.9.3, my třeba ve Fedoře už máme Ruby 2, ale pro uživatele Railu je Ruby 1.9 hodně progresivní verze. Nainstalujete to jednoduše přes Xium,
No a pak pokud chcete spustit, prostě jenom si vypsat, jakou máte verzi Ruby, tak prostě v SCL, kdy povolíte, to je Ruby 1.9.3, tam se nějaká změní, jak kdyby priorita těch cest, že se nepoužívá to standardní, když voláte Ruby, že se nepoužívá to standardní Ruby, které máte v systému, ale změní se cesta k tomu opoto, provider, lomeno něco. No a začne se používat to Ruby, co máte z těch softwarových kolekcí. Tak to je třeba jeden způsob, jak to řešit v tom balíčkovacím systému. Funguje to dobře, uživatelé jsou s tím spokojení, nicméně je to pokud se budete bavit s někým, kdo dělá na softwarových kolekcích, tak vám řekne, že to je opravdu peklo něco takového udržovat a vyvíjet. Takže do budoucna se to řešení možná bude měnit. Co se týče těch nových trendů, tak budu hodně mluvit o kontejnerech, tady jsem viděl několik úsměvů na tvářích, takže je to tak, kontejnery to je dneska docela velký hype, nicméně já si myslím, že to je skutečně jedna z budoucností těch linuxových distribucí, hned vám povím proč. Jaké jsou výhody těch kontejnerů? Řeší ty kontejnery z velké části, nebo prakticky řeší tu otázku té izolace toho softwaru, který si instalujete od toho zbytku distribuce. Jak na úrovni nějakého stromu procesu, tak na úrovni toho de facto přístupu, na úrovni toho file systému. Takže na kontejnery se dají postavit docela dobré sandboxy, to znamená, že ten software oddělíte od toho zbytku, případně mu prostě dáte nějaké práva k tomu, s čím on může komunikovat, na co může sahat. Má to de facto výhody toho virtuálních mašin, s tím, že nemá teda tu největší nevýhodu té virtuální mašiny, a to je ten overhead, co se týče třeba paměti a tak dále, kdy ve virtuální mašině vám běží kompletně celý systém, včetně jádra a tak dále, zatímco ty kontejnery vlastně využívají to jádro a ten základ toho systému z toho hostitelského systému. Co tam ještě výhoda, třeba já se na ty kontejnery chci dívat svým způsobem jako prostředek distribuce těch aplikací, ať jsou to serverové aplikace nebo desktopové. Co tam ještě výhoda, třeba co se týče konkrétně té izolace, je v tom, že pokud vy takto uděláte nějaký software do kontejneru, tak potom často nemusíte hledět na to, jak se mění ten systém pod tím, ale prostě třeba ten software vám bude fungovat x vydání té distribuce po sobě, což třeba momentálně moc nefunguje, protože tím, že máte to dynamické linkování, tak prostě pokud tam využíváte nějakou konkrétní systémovou knihovnu, která se vám z další verzi té distribuce změní, tak vám to třeba ten software kompletně rozbije, vy ho musíte nějakým způsobem aktualizovat pro každou verzi té distribuce. To je to třeba pro ty vývojáře třetích stran, kteří prostě chtějí udělat nějakou verzi, která jim bude fungovat pokud možno všude, a minimálně po několik releaseů tady ty kontejnery jsou rozhodně řešení. Můžete tam potom i dělat takové věci, jako limitovat zdroje. Je to hodně dobré i na to testování a reprodukování třeba různých chyb, protože pokud vytvoříte ten kontejner, tak ten kontejner prostě poběží, no ten software v tom kontejneru se bude chovat na všech těch systémech, na těch mašinách, kde ho spustíte, stejně. To není, že jako když si třeba vytvoříte nějaký software, nainstalujete si ho jako balíček do nějakého systému, tam máte třeba lehce rozdílné verze nějakých knihoven nebo prostě nějaké jiné nastavení a tak dále, a už se to třeba chová jinak. Takže rozhodně to bude pomáhat i s tím testováním, si myslím, ty kontejnery. Jinak co se týče kontejnerů, tak to není nějaká extra novinka, ty kontejnery jsou tady s náma
de facto stejně dlouho, jak Linux, možná ještě díl, to má začátky někdy v nějakých 80. letech. Ty Linuxové kontejnery jsou staré, bych řekl tak 10-15 let. Nicméně teprve v poslední době začaly dostávat ty nástroje kolem toho, které umožňují právě tu jednoduchou distribuci těch aplikací. No a bych chtěl zmínit Docker, viděl jsem tady někde Docker ty tričko, takže asi tady už někdo má zkušenosti s Dockerem. Slyšel už někdo někdy o Dockeru, nebo používal ho někdo? Že tam se pár lidí najde. A to jenom, protože to je jenom jedna z x věcí, které bych tady chtěl zmínit, tak ten Docker projdu velice rychle. Není to nic úplně nového, je to postavené na LXC, to jsou ty Linuxové kontejnery, já si myslím, že to je asi z těch kontejnerových projektů momentálně ten s tou největší budoucností, protože na něm staví dneska de facto každá nová věc. Využívá to Cgroups, takže a to je víceméně všechno, co to potřebuje k nějakému tomu základnímu běhu. Takže ten Docker běží de facto na jakémkoliv dneska moderním Linuxovém systému. Výhoda v tom je, že to má nějaké to high level API, to znamená, nemusíte to nastavovat jako to LXC, kde prostě, abyste s tím mohli nějakým způsobem pracovat, tak si musíte vytvořit šílené skripty, které vám prostě řeší to nastavení a tu údržbu a tak dále. Toto de facto ti vývojáři toho Dockeru udělali za vás. A co je tam docela pěkná věc u toho Dockeru je, já to mám na tom dalším slajdu, jsou ty vrstvy. Vy si můžete do toho Dockeru nainstalovat nějaký základní image, který už je připravený. Oni tam mají hodně pěkný ekosystém už udělaný, což taky de facto doteďka chybělo, kdy mají nějaký centrální repozitář, funguje to podobně jako třeba ten repozitář z distribuce, a kde už jsou připravené ty image nebo ty konkrétní kontejnery, vy prostě akorát zavoláte nějakým docker pool a název toho image, může se vám třeba stáhnout nějaký základní image Fedory a ten se vám uloží jako ten základní image, a jakékoliv úpravy nad tím děláte, tak si můžete někdyby ukládat, oni se vám ukládají jako další vrstvy toho kontejneru nebo toho file systému v tom kontejneru nad sebou. Původně to využívalo AufFS, což byla nějaká taková nová ta inkarnace UnionFS, jestli jste o tom někdy slyšeli. Umí to právě tu funkcionalitu, prostě, že můžete a ten file systém poskládat z několika vrstvech, které se překryjou, a vytvoří ten jeden file systém. A problém byl v tom, že to AufFS už je de facto nějak není součástí toho klasického Linuxového kernelu. A člověk od nás z Red Hatu, tak aby jsme to mohli dostat k nám do distribucí, aby se to de facto mohlo dostat do všech ostatních distribucí, hledal způsob, hledal nějakou jinou věc, jakým způsobem docílit stejné funkcionality. Zkoušel Butterfosso, jenomže to dneska není úplně ještě stabilní věc. Nakonec volil Device Mapper, což je, pokud znáte LVM nebo LVM Thing Provisioning, tak se tam právě využívá taky na to snapshotování toho file systému, tak se využívá ten Device Mapper. No a tak to de facto vy si můžete ten kontejner různě jak kdyby ukládat ty různé snapshoty, jak tam třeba děláte ty úpravy, případně se jednotlivá ta vrstva se vždycky odkazuje na tu vrstvu pod ní, až se dostanete na ten základní image. Pokud tam třeba chcete měnit, zapisovat, co ještě důležité, zapisovatelná vrstva je jenom ta nejvyšší, všechny ostatní jsou jenom jako read-only. Pokud vy chcete změnit nějaký soubor, který je v té read-only vrstvě, tak on se skopíruje do té nejvyšší vrstvy.
tam se provede ta úprava, jak ho uložíte, tak on se uloží do, v té nejvyšší vrstvy, kde ta verze potom přepíše tu, jak kdyby verzi z té 8 only. Jak jsem zmiňoval, je tam fakt pěkné, že máte ty centrální repozitáře, kde už jsou, které de facto fungují jako nějaký, jako nějaká distribuce těch různých kontejnerů s aplikacema. Mají ten Docker, jako firma, má svůj vlastní repozitář centrální, který je pro všechny, nicméně můžete si vytvořit i nějaký svůj lokální, kde si budete třeba s kolegama v práci sdílet různé kontejnery. A dneska to je to hodně integrované tím, že to je fakt asi takový nejznámější projekt, co se týče těch kontejnerových aplikací dneska. Tak já bych to nazval možná, že dneska už to je takový de facto standard, že myslím si, že se prosadí právě tady ten Docker pro ty serverové aplikace. Já bych chtěl zmínit, že to není to dělané na desktopové aplikace, třeba na distribuci desktopových aplikací, ono to neumí žádný grafický výstup a tak dále. Sice jsem četl, že člověk jsem rozjel Firefox stylem, že si tam rozjel X-server a přes tu síťovou transparentnost posílal do, po local hostu výstup na ten X-server v tom hostitelském systému a tam se mu ten Firefox vykresloval, ale to je spíš takové jako řešení, že to prostě mohlo udělat, tak to udělal, no. Než že by na ten Docker na to byl navržený. A tím, že to je takový asi nejrozšířenější projekt, tak je to hodně integrované s těma dalšíma projektama, jako je OpenStack, Puppet a tak dále. I v OpenShiftu my momentálně ten Docker integrujeme, takže opravdu si myslím, že ten Docker bude hodně velká budoucnost. Pak bych chtěl zmínit CoreOS. Slyšel tady někdo o CoreOS? Hodně lidí o tom říká, že to je systém budoucnosti, že no, tak to bude vypadat minimálně, co se týče těch serverových systémů, systém v budoucnosti. Dělá na tom nějaká menší firma v Americe. Je to fork Chrome OS, který se používá na těch Chromebookích od Google, takže vycházejí z nějaké práce toho Google. Jejich zaměření je to, že se to právě zaměřit na ty nasazení, kde jsou ty velké množství těch serverů, prostě 100 tisíce, no 10 tisíce až 100 tisíce miliony serverů a snaží se kdyby zlepšit tu škálovatelnost, tu flexibilitu. Vy můžete vidět tady na tomto obrázku, to je de facto takový základní nákres té architektury, kdy máte nějaký malý systém, ten hostitelský. A oni říkají, že celý ten systém má asi nějakých 160 MB a nastartuje vám to za pár sekund, takže to je fakt uspůsobené na to cloudové nasazení. No a de facto cokoliv nad tím je Docker a pokud tam chcete mít jakoukoliv aplikaci, tak ji provozujete v Dockeru. Takže co tam má ještě další věc, je to etcd, což je de facto distribuované nějaká distribuovaný repozitář těch nastavení, kdy ten systém se připojí, můžete vidět, do nějaké sítě a on si de facto stáhne to nastavení od těch ostatních počítačů v té síti. Takže je to velice dobře škálovatelné a už je to de facto připravené na nějaké to klastrování. Je tam i nějaké, neděláte tam potom třeba nějaké tvrdé cesty k nějakým třeba, pokud nějaká aplikace potřebuje v tom Dockeru databázi, tak se zeptá toho etcd, potřebuju tady tuto databázi, ale už tam třeba nemusí specifikovat, kde ta databáze je. Prostě ona řekne, Docker potřebuje tomu etcd, potřebuje tuto databázi a to etcd prostě někde přes ten klaster najde, na kterém tom stavu ta databáze běží a prostě poskytne tomu ten přístup. A je tam zajímavá i ta samotná, jak je řešena ta aktualizace. Klasicky u těch distribucí funguje aktualizace s tím, že se vám všechny ty balíčky povýší na tu novější verzi.
Tady to funguje atomicky, to znamená, že se nám stáhne celý ten základní systém jako nový root file systém, který se vám někdy nainstaluje nebo nakopíruje na ten disk vedle toho stávajícího, někde debutujete, debutujete do toho nového root file systému a nabutujete do toho. A pokud se tam náhodou něco pokazí, něco nefunguje, tak akorát jednoduše můžete rebootovat, zvolit si ten původní a běžíte ve starém systému. Ty data zůstávají stejné, ty jsou odstíněné. Navíc ten root file systém zase je jenom read only, takže zase je tam odlišené ten základní systém, který se absolutně nemění, a pak je tam nějaká vrstva, do které vy můžete zapisovat. Takže to by bylo asi k tomu Core OS. Další věc, co bych chtěl zmínit, tak je systemd endspawn. Je další ze způsobů, jak můžete vytvářet kontejnery v Linuxu. Jak můžete z toho názvu vyčíst, tak je to součást systemd. Vzniklo to jako původně jako debugovací nástroj pro ty vývojáře systemd, kdy oni potřebovali, jak vyvíjeli to systemd, tak potřebovali pracovat s nějakou třeba aktuálnější verzi systemd, než byla v těch distribuci, tak si vytvořili, zase je to nad LXE postavené, tak si vytvořili takový ze začátku jednoduchý nástroj na kontejnery, kde si mohli instalovat kdyby nějaké základní systémy z novější verzi toho systemd. Postupně se to vyvinulo v docela zajímavý nástroj. Oni samotní ty tvorci tomu přezdívají chrut na steroidech. A na rozdíl od toho chrutu, tam je přímo už nějakým způsobem zabudovaná ta komunikace přes ten interprocess communication. Konkrétně oni teda tam mají napsané, že podporují IPC obecně, nicméně já osobně si myslím, že to podporuje jenom DBus, nevím, jestli podporuje něco jiného. A kde může, kde ta virtuální mašina, ale ten kontejner může komunikovat se zbytkem toho systému přes DBus. Co to má ještě velice pěknou věc, tak je socketová aktivace, to znamená, vám ten kontejner nemusí běžet celou dobu, ale prostě někde na nějakém portu čekáte na nějaký signál od někud. Pokud ten signál dojde, třeba spustit tento kontejner, ať vypočítá tady toto a vrátí tady toto. Takže to čeká na nějaký povel na tom portu, spustí to ten kontejner, vykoná to nějakou úlohu, odešle to výsledky a zase ten kontejner vypne. To znamená, že nemusí běžet pořád. To je docela pěkná věc, využívají těch socketové aktivace v tom systemd. Mimochodem Docker to umí taky, pokud používáte Docker v systému, který má systemd, tak ta socketová aktivace už tam je taky nějakým způsobem dodělaná. No a pak oproti tomu krutu to má ještě výhodu v tom, že tam je ta kompletní virtualizace těch procesů a toho stromu, toho adresářového stromu. No a stejně jako CRUD a naopak ne jako LXC, to prostě funguje. No, tady uvedený takový příklad, no to je sice dlouhé, ale když to srovnáte s tím, co potřebujete, abyste si rozjeli kontejner čistě jenom na LXC, tak je to prostě sranda. Tady si akorát zavolá, tady řeknete Yumu, aby prostě z verze Fedora 20 do tady tohoto vytvoříte si nějaký root třeba server lomeno my container, to je obyčejný adresář, a řeknete tomu Yumu, aby do toho prostě nainstaloval tady tyto balíčky, což vám de facto vytvoří takový základní systém. Tady tento příkaz provedete a máte vytvořený kontejner, který potom můžete přes ten systemd endspawn spustit. A to je všechno. Dalším příkazem ten kontejner spustíte a už v něm můžete pracovat. To je de facto všechno, co k tomu potřebujete. Takže je docela jednoduché.
Další věc, kterou bych chtěl zmínit, proč jsem mluvil o tom Systendy and Spawn, je, že momentálně se pracuje taky na nějakém řešení, kontejnerovém řešení pro desktopové aplikace. Kde se právě mají řešit takové ty věci, jakože tvůrci toho softwaru nemusí upravovat ten software pro každou další verzi té distribuce. A ten software bude fungovat pokud možno napříč všema těma distribucema, to znamená, že nebudete muset vytvořit RPM, DEP a nějaké další prostě balíčky. Má se to distribuovat jako jeden jediný soubor, prostě stáhnete si soubor, někde ho nakopírujete a de facto máte něco ve stylu toho, jak to funguje dneska v Macu. Proč jsem mluvil o tom Systemd and Spawn je v tom, že ta architektura asi bude hodně podobná. Dělá na tom Leonard Petering, autor toho Systemd and Spawn a Systemd celkově. Na co se tam čeká momentálně, proč se to zatím, ono ta věc, ono se to diskutuje a ta architektura se vytváří už asi poslední rok. Myslím, že to po základy tomu dali někdy na FOSDEMu minulý trošci, který už byl před rokem a měsícem. Momentálně to stojí na tom, že oni potřebují nějaký výkonný ten interproces komunikátor, nějaký ten způsob, jak ty procesy můžou mezi sebou komunikovat. Možná se slyšeli o KDBusu, což je de facto implementace toho KDBusu přímo v kernelu, což by mělo výrazně zvýšit ten výkon a rychlost toho DBusu. A pokud ty aplikace mají s tím zbytkem toho systému, ať už jsou to další aplikace nebo ten systém samotný, komunikovat jenom přes ten DBus, tak potřebujete opravdu nějaké rychlé řešení. Takže momentálně to stojí na tady tomto, ten KDBus by měl mít, myslím, říká, že by to stát ve stabilní větvi toho Linuxového kernelu mohlo být někdy na podzim. Funguje to už nějakou funkční implementaci mají dneska, která funguje docela pěkně. No, jak jsem říkal, má to být řešení, které má fungovat hlavně pro Linuxové, teda pro ty desktopové aplikace, takže na rozdíl od těch ostatních kontejnerových řešení by tam mělo být ošetřený i ten grafický výstup. Co jsem slyšel, tak se neplánuje už moc podpora pro X-server, nicméně Wayland ten už je na cestě, asi myslím v době, kdy tady ty Linuxové aplikace, no ty kontejnery pro ty Linuxové aplikace se objeví, tak ten Wayland už bude v těch distribucích rozšířený, takže spočítá se s podporou Waylandu. No, pak bych chtěl zmínit ještě jednu věc, docela zajímavou, nevím, jestli jste někdo slyšeli o OS3, dělá na tom Colin Waters, který taky shodou okolností pracuje pro Red Hat. On se dlouhodobě zabývá dost i na úrovni takové výzkumné tu distribuci toho softwaru. Tady u toho OS, který se hodně inspiroval tím, jak to funguje zase v tom Chrome OS, jak to vymyslel Google, nicméně říká, že ten OS, který je přece jenom lepší řešení ve výsledku. Jak de facto nefunguje to na úrovni balíčku, že by jak kdyby ta jednotka toho softwaru byly ty balíčky, ale jednotka toho softwaru je ten strom toho file systému, ten adresářový strom. To znamená, on vymyslel něco, on říká, že to je nějaká taková střední cesta mezi tou vysokou granularitou těch balíčků a jak kdyby takovou hodně neflexibilní cestou celých těch imidžů, které nemůžete jednoduše upravovat a tak dále. Ten OS, který de facto existují na to nějaké nástroje, které jsou postavené, nebo on na to udělal ty nástroje, nevím, jestli ve Fedoře konkrétně ten OS, který je to postavené nad, využívá to Hroot a hardlinky, co to dělá, že do adresáře v tom, jak kdyby rootovském, v routu, když tam je ten adresář je lomeno OS3, do toho se vám instalují jednotlivé ty stromy, jak kdyby
verze systému, takže vy můžete říct tomu nástroji, zase to má prostě nějakou, nějaké repozitáře, kde vy můžete ty jednotlivé stavy mít uložené, stáhni mi tuto verzi, ono vám to stáhne, nakopíruje vám celý ten strom toho systému do toho jednoho adresáře. A pak nevím, jestli už to ten kolej má ošetřené, pak akorát prostě v grubu si změníte cestu, že tady tento adresář je kdyby, že vám ten grub nabutuje do tady tohoto konkrétního adresáře, pak prostě můžete restartovat a spustí se vám systém přímo tady z tohoto adresáře, z toho OSTI nebo z toho stromu. Má tam i taky ošetřené nějaké to verzování zase na styl těch overlay systémů, kdy prostě můžete jednotlivé ty stromy překrývat, kdyby dalšíma vrstvama, mezi těma vrstvama se vracet. Přesně vám to třeba i vypíše, jaké jsou rozdíly na té souborové úrovni mezi těma stromama. On říká, že u tady tohoto řešení, nevím, kdyby zkrátil v té distribuci toho softwaru jeden ten krok. Klasicky, když instalujete nějaký systém, tak co ono vám to udělá, tak ono vám to stáhne ty balíčky vám to rozbalí, nainstaluje a de facto přitom se vám vytvoří ten strom. Jo? Zatímco on tady toto vlastně odrušil z toho procesu, toto kdyby se vytvoří už během toho vytváření toho stromu, to znamená ten OS, tady, když vy si chcete vytvořit ten strom, tak řeknete nějakou prostě set balíčků, který se vám někde rozbalí, nainstaluje, z toho se vám vytvoří ten strom. Vy si uděláte nějaký prostě snapshot toho. No a pokud někdo to chce nainstalovat, tak prostě řekne, už chci přesně tady tento strom. A už se nic nestahuje po jednotlivých balíčcích, nerozbaluje, neinstaluje, ale prostě se vám stáhne celý ten strom. Je to výrazně rychlejší. Takže jestli se ten OS tady bude někdy v budoucnu používat, tak si myslím, že to bude v momentě, kdy vy budete chtít třeba aktualizovat jenom nějaký základní systém, kdy třeba bude přesně odlišené, co je ten základní systém, co je třeba ta aplikační výbava a budete chtět atomicky prostě nainstalovat, upgradeovat jenom ten samotný základní systém. Má to i výhodu v tom třeba při testování, ono to původně vzniklo pod to GNOME Continuous, kdy vlastně vývojáři chtěli používat nějaké nightly verze celého GNOME, tak prostě si akorát stáhli vždycky ten aktuální strom, spustili si to a měli systém s nejnovějším GNOME, které vlastně bylo, ten strom byl udělaný třeba někdy den nazpátek. A výhoda tam byla v tom, že tím v tom stromu máte přesně definované, jak ten systém bude vypadat, že to není nějaká skupina balíčků, kde ten uživatel si může případně doinstalovat ještě něco dalšího a tak dále. A pak třeba, když to testujete, tak tam můžou ti uživatelé docházet k různým výsledkům tím, že to mají prostě různé verze balíčků, různé nastavení a tak dále. Tady v tom stromu prostě řeknete jim, stáhněte si tento strom, otestujte, jestli vám to funguje, a pokud nefunguje, nahlašte nějaké chyby a všem by to mělo fungovat stejně. Takže to je k tomu OSTI. Na závěr, tedy, jak jsem slíbil, bych chtěl zmínit to Fedora Next, tak my se k tomu stavíme. Jak jsem řekl na začátku, změnila se dost ten způsob, jakým se dostává ten software do těch distribucí, že už to není push, že už ti sami autoři se nesnaží, aby se do těch distribucí dostalo, ale že už to je spíš spůl, že se naopak snaží ty distribuce tam ten software, který za to stojí, dostávat a že dneska už prostě není v silách těch distribucí, aby zabaličkovali úplně všechno. Takže my se snažíme nacházet cesty, které trošku rozbíjejí takové to dogma, že abyste nějaký software měli v distribuci jednoduše nainstalovatelný, tak musí být zabaličkovaný pro tu distribuci. My snažíme se nějakým způsobem najít cestu, jak se můžou do té distribuce jednoduše dostat, nebo jak podporovat další ty způsoby. Takže jak jsem zmiňoval, ten Docker softwarové kolekce, ty tam budou, takže můžete provozovat různé verze vybraného softwaru, většinou jsou to ty dynamické jazyky a nějaké databáze, takže spíš serverové nasazení.
to by mělo být i v budoucnu i pro Fedoru. Plánuje se nějaká integrace s tím Dockerem, to znamená, že budete moct jednoduše ve Fedoře instalovat přes Docker zase další velké množství aplikací, které nabízí ten samotný Docker. Myslím, že ten Docker už je ve Fedoře teda zabaličkovaný, nicméně jde zase o nějakou další hlubší integraci do toho systému, že by to už bylo třeba předinstalované, nějaké ty i, já nevím, třeba ten standardní správce do ten software už by s tím nějakým způsobem počítal, tady tento distribuční kanál vám nabízel. Do budoucna se samozřejmě počítá i s těma Linuxovýma aplikacema. No a co se týče na té úrovni toho balíčkovacího systému, tak se to snažíme otevřít tím způsobem, že jsme spustili infrastrukturu, která se jmenuje Copper, kde si můžete jednoduše vytvářet vlastní repozitáře, které, jestli znáte třeba z Ubuntu PPA, tak je to de facto to samé. Nicméně je to taková cesta, kterou jsme se dlouho nechtěli ubírat právě z toho důvodu, že ten balíčkovací systém samotný opravdu neřeší ty bezpečnostní rizika, kdy v tom Copperu si může někdo opravdu vytvořit vlastní repozitář, který nazve prostě nějaká nová super duper verze KDE, jo, a teď tam prostě třeba do těch instalačních skriptů v těch balíčcích a nějakým způsobem nacpe nějaký malware, který vám bude nějaké citlivé informace prostě posílat z toho počítače ven a tak dále. Samozřejmě bude to fungovat do té doby, než to někdo odhalí, ale to riziko tam je, jo, takže tady ty oficiálně nabízí, jde kdyby mechanismus pro ty repozitáře třetích stran. Dlouho jsme se tomu bránili, nakonec něco takového je, nicméně ten přístup k tomu bude taky nějakým způsobem limitovaný. Co se týče toho vytváření si vlastních repozitářů, že to budou moct dělat třeba jenom nějací lidi z komunity, kteří už jsou trošku víc prověření. No a pak ještě plánujeme repozitář, který zatím má pracovní název Fedora Ugly, což by měl být repozitář, kde můžou lidi posílat balíčky, které třeba ještě nemají tu kvalitu, aby se dostali do toho oficiálního repozitáře, kde si s tím prostě můžou nějakým způsobem hrát a postupně, až se dopracují k nějakému tomu nějaké té dostatečné kvalitě, tak to můžou potom poslat do toho oficiálního repozitáře, pokud projdou nějakým tím review procesem. A samozřejmě uživatelé, kteří jsou nějaký early adopters a chtějí to prostě zkoušet, tak si tady ten repozitář můžou aktivovat a ten software z toho používat samozřejmě na vlastní riziko. Co se týče dalších změn, co my tam plánujeme, taky jsme došli k závěru, že opravdu jedno řešení nevyhovuje všem nebo na všechny ty use cases, to znamená, že jsme se rozhodli Fedoru rozdělit jak kdyby do třech různých produktů, že už není jak kdyby jedna Fedora, z které vy si nainstalujete jeden systém, který si potom upravíte, já nevím, třeba na server, na desktop, podle toho, jaké balíčky nainstalujete. No, už budou opravdu připravené tři různé produkty, jeden pro ten cloud, jeden pro server a workstation by měl být desktop. A tady tyto produkty by zatím měly používat stejné repozitáře a měly by používat nějaký stejný základ toho systému. Nicméně v budoucnu by se mohly lišit, já si myslím, že různé verze softwaru zatím asi nepřipadají v úvahu, protože to už by de facto vznikly tři různé distribuce, na což bychom potřebovali tak třikrát víc vývojářů. Nicméně v budoucnu se můžou třeba odlišovat těma způsobama, jaké ty distribuční kanály budou umožňovat a tak dále. Třeba ten základ by měl být vždycky stejný, to znamená nějaký ten stejný kernel, stejné ty základní utility. A třeba ten cloudový produkt by měl být de facto ten základní systém plus možná nějaké specialitky nad tím, protože právě ten cloudový image, no, ta cloudová verze by měla být co nejmenší právě kvůli tomu, aby to bylo rychle v tom cloudu. No a uvidíme, jakým způsobem se to bude vyvíjet.
Ta momentálně to je v takové fázi pořád přípravy. Možná jste si všimli, že jsme přeskočili jeden celý release, že jak Fedora klasicky vychází vždycky na podzim a někdy ze začátku a na konci jara, na začátku léta, tak letos jeden ten release úplně přeskočíme a vyjde, jak kdyby ta Fedora Next, ty tři připravené produkty někdy na podzim. To už by hodně tady těch věcí mělo být zapracovaných, ale není to o tom, že to bude hned teď prostě na ten podzim, je to spíš takový běh na tu další trať, co se týče těch dalších distribučních kanálů a tak dále. Což asi z mojí strany bude všechno. Já jestli jsem, nemám moc přehledu času, jestli ještě nějaký čas mám nebo ne. Pokud máte nějak... Prosím? Jo, takže jestli máte nějaké dotazy, tak... Já jsem toho v té přednášce zmínil jako fakt hodně, takže... Žádný dotaz? Já bych se teda zatím, kým si ostatní nachystají otázky, opýtal. Já mám na svém počítači asi 5 verzí LibreOffice, je to v Opt. LibreOffice si všetky svoje dynamické knižice, aj Python a čokoľvek kopíruje svoje vlastné. Dá se tento spôsob prirovnať k niektorému z tých spomínaných? Že je to... Lebo aj, myslím, že iné, aj tie komerčné sa takto distribujú, že všetko si tá aplikácia nesie za sebou. No, tak ty kontejnery budou fungovat stejným způsobem, že aby oni si všechny ty knihovny, které potřebují, musí mít v tom svém kontejneru, takže... Ale navíc oproti tady tomu to je, že tam máte potom tu izolaci na té úrovni těch procesů, to znamená, pokud vy si v tom kontejneru spustíte ten proces, tak vám neběží, jak kdyby v tom samém stavu těch procesů jako zbytek toho systému. Je to toto kompletně oddělené a je to oddělené i na té vrchni toho file systému, že ten LibreOffice nemůže jednoduše sahat do zbytku toho systému. Takže v budoucnu, pokud budou ty Linuxové aplikace, to desktopové řešení, tak stejně jak to funguje třeba na těch mobilních platformách, tak ten LibreOffice bude mít jasně definované. Můžeš sáhnout, já nevím, třeba tady na home adresáře, do složky dokumenty a prostě nikde jinde a podobně. Dneska prostě, když si spustíte Firefox, no, třeba ten LibreOffice pod uživatelem, tak de facto ten LibreOffice má přístup k čemukoliv, má prostě přístup ten uživatel, prostě k celému homeu a tak dále, takže toto by se... Taky to není úplně nejbezpečnější, takže mělo by to fungovat tady tímto způsobem, všecko, co to potřebuje, to má sebou, plus ještě by tam mělo být prostě ošetřené ta bezpečnost a tady tyto věci. Děkuji. Tu byla ruka prvá. Jak, ještě jednou ten to klíčové slovo, jo. Jo, CentOS, no, hodně lidí si myslí, já jsem četl takové ty komentáře, a no, tam totiž v tom prohlášení bylo, že CentOS se bude hodně používat na testování. A hodně lidí to pochopilo tak, že se ze CentOS udělá nějaká beta verze mailu, něco mezi Fedorou a Elem, a že se obrátí, jak kdyby ten to workflow, co je teď, to znamená, že když vydá nějaké aktualizace, nějaké nové verze, tak je vezne, tak ty zdrojáky vezne CentOS a je kompiluje a vydá je, takže to je kdyby následně po tom dialu. Že by se to mělo kdyby obrátit, že tam někteří dokonce psali, že chci dělat ze CentOSu nějakou vyloženě jako testovací test bed, jak se tomu říká anglicky, že se prostě první ty aktualizace pošlou do CentOSu, tam se to testuje na milionech uživatelů a pak teprve, až se to osvědčí, jak se to pošle do Yellow. Tak to fungovat nebude. Ten systém základní, jak je teď, tak bude fungovat úplně stejně, jak byl do teďka, prostě veznou se zdrojáky Yellow, rekompilujou se
a vydají se v tom Sentosu. Nicméně oni by chtěli umožnit vytváření různých spinů ve stylu, jak má třeba, nebo Varamixu, jak má třeba i Fedora. Pokud vy máte třeba, totiž existují další verze Railu, jak je třeba Scientific Linux, což na čemž pracuje třeba CERN. Oni si do toho přidali nějaký software, který potřebují pro ten výzkum, plus si tam udělali nějaké úpravy, které oni potřebují v tom výzkumu a vydali si jak kdyby úplně svoji vlastní verzi. No a teď my bychom chtěli umožnit, aby tady tyto nové verze nevznikaly úplně jako nové distribuce, ale jako by mohly být postavené na tom CentOSu. Takže že by si nad tím CentOSem mohli dělat další, já nevím, balíčky, další repozitáře a vydávat si to ne jako samostatnou distribuci, ale nějaký remix toho CentOSu. Nehledě na to, a ještě další věc, co se týče toho testování, tak to bylo taky myšleno tak, že hodně těch lidí, třeba co, já nevím, těch firm, co experimentují s OpenStackem a tak dále, tak aby si nemuseli kupovat RHEL nebo něco, tak prostě si veznou ten CentOS a všechno si to otestují na tom. Nicméně ten samotný CentOS by měl zůstat takový, jaký je doteďka. Děkuji, tu byla otázka. No tak tam třeba, že se bavili s lidma ze SUSE, tak úplně co se řešilo něco, hodně podobné otázky, takže tak potom směrovat dotazy na Michala, k čemu se dobrali. Já myslím, že to dopadne asi podobně jak u nás, že to nebude vyloženě revoluce, že se to změní prostě z verze na verzi všecko kompletně, ale spíš to bude taková evoluce, kdy se budou přidávat nějaké další vlastnosti. No co z těch dalších distribucí, Ubuntu to hodně směřuje teď tím, bych řekl, že pomalu nezajímá nic jiného než teď ty mobily a tablety, takže oni to hodně směřují tady tímto směrem, takže tam nevím, jestli něco takového, si to se taky zamýšlí třeba nad těma serverovýma řešeníma a tak dále, jak to řešit tam. Debian ten je hodně konzervativní, to znamená, že Debian dneska řeší, jestli přejde na systemd nebo ne, to bylo ve Fedoře vyřešené tak před 3 rokama, takže já počítám, že Debian se tady k těmto otázkám a k takovým věcem jako Docker a tak dále dostane za možná za 2-3 roky, to je tak můj osobní pohled, což má samozřejmě své výhody i nevýhody, že tady tento přístup, to nějak nekritizuju. A ty ostatní distribuce, ono tam už toho zase tak moc, co jsem ještě nezmínil, v Gentoo něco takového. V Gentoo je hodně flexibilní, takže v Gentoo si myslím, že tak nějak... No, to jako to Gentoo je takové tak flexibilní, že tam to často už to je, no. No a ještě jsem z nějaká velká distribuce, kterou jsem minul, myslím, že asi... Arch Linux, ten je... Ten Arch Linux, já si myslím, že to je podobně jako Gentoo, tam to je hodně na té komunitní bázi, vlastně tam to má takovou podobu, jakou chtějí, jak si to ti uživatelé vytvoří, tam to není... tam to není, bych řekl, směrované takovým tím stylem, jak kdyby na ty... zákazníky, anebo na ty uživatele jako myslet dopředu, co ti uživatelé a zákazníci budou chtít, ale tam to je prostě o tom, že to je dělané, to Gentoo a ten Arch Linux jsou dělané hlavně prostě jak kdyby vývojáři té distribuce sami pro sebe a pro tu komunitu. Takže tam se to hodně formuje podle těch aktuálních požadavků těch samotných lidí, než že by tam třeba vyloženě plánovali dopředu a mysleli nějak na ty uživatele. Nějaký můj osobní dojem z toho. Ještě jednu otázku, Tomáš se pýtal. Tak Martin. Já jsem se chtěl, jak je teda sťah mezi jednou a ostatními dvojicami. Takže
Oni ty myšlenky jsou jako v hodně věcech ten Solaris je napřed, jo. On má tady ty kontejnery, nebo oni celkově v tom BSD třeba měli ty jails, co se taky hodně podobá tady tomuto. Já si nemyslím, že tam nicméně funguje nějaká spolupráce vyloženě, že by mělo vzniknout něco takového, co třeba kontejner poběží stejně, prostě vytvoří se jeden kontejner, který poběží na Solarisu, na BSD, na Linuxu. Právě, že tady ty kontejnery hodně využívají vlastnosti toho Linuxového jádra, to LXC, cgroups a tak dále, to jsou vyloženě věci, které fungují jenom na Linuxu. Takže z tohoto pohledu si nemyslím, že nějaká ta unifikace nebo nějaké to zblížení tam bude fungovat. Nicméně i v tom BSD, i v tom Solarisu prostě mají podobné nápady a tak dále, ale nemyslím si, že prostě ať je to ten systemd and spawn, ať jsou to ty Linuxové aplikace nebo i ten Docker, že by někdy běželi na tom Solarisu. To jsou prostě čistě... když člověk chce využívat nějaké pokročilé věci z toho Linuxového jádra, tak se musí omezit na to Linuxové jádro. Dobré, no, ďakujem pekne.